OK, takže já zdravím všechny čtené druhy tady Vedra, vítám vás u 8. a dost pravděpodobně posledního dílu ze hry Swords and Souls Neverseen. Do začátku jsem tady nakrmil panu Houbovi asi 54 lístků, takže si to takhle seberem, protože to je extrémně satisfying věc. A ještě ty levely do toho, pane bože. Docela jsem doplnil i tady náš tuhle věc v akvárku, už máme téměř všechny ryby, chytil jsem i druhou tuhle velkou potvoru. Jediný, co nám chybí, je jedna catfish a jedna blazing fish, což asi bude fajn dochytat, ale nebudu to teď nějak hrotit, jo, mimochodem tohle si vezmu. Děkuju pěkně. Tak jo, trošku jsem trénoval v offscreenu, jo, trošku jsem opět vylevlil nějaký naše skilly. Levlil jsem, já nevím, soulsery a defense trošku. Já nevím, proč ten defense prostě mě nějak začal bavit. Já si jdu dát ještě trošku toho defense, jo, kolik tam máme? 68 tisíc, něco tam vytrénujem. Já jsem totiž lidi trošku pročítal komentáře a zjistil jsem, že existuje něco jako infinite gameplay v této hře, jo, že prostě jakmile dohrajete příběh, tak tady máte něco nekonečného. Takže si říkám, že ten trénink jako není k ničemu, že vlastně mě na této hře prakticky víc baví trénovat, než jako procházet ten příběh. Takže jo, to je prakticky jediný důvod, ale jenom se tím uklidňuju, že to nedělám nadarmo, tady to noulifení, no. No tak jo, ze 68 tisíc jsme to zvedli na kolik? 73, 4, jo, skoro 75, dobrý. Jaký ten level z toho máme? Dobrý, máme ještě 15 tisíc skillů na rozdělení, což přímě nevím, kam bych to nejradši dal. Já se to dám prostě do melee damage, jo, to je takový asi jako nejjednodušší, jo, tím nemáte co pokazit. Možná ještě tady do range, vlastně všechny bych měl zvyšovat, jo, ono tady je takový jako docela logický, jo. Tak ještě máme 3 skill pointy, těším se, až budu mít ten skill strom naplněný, lidi. To chci na 100% udělat, to je jako něco, co je must have. Každopádně prachy už jsou mi k ničemu. Mám 700, už skoro 1000 rubínů. Chtěl jsem, že jsou mi jako ultimátně k ničemu, tak doufám, že se pro ně časem najde nějaký využití, protože tady v marketu už jsem koupil úplně všechno. Jako už nemá absolutně nic. Takže jo, jdeme se podívat na mapu a jdeme se podívat na ty další věci, co tady máme. Máme tady Dignified Withdrawal. Jo, vlastně si chci ještě v hospodě někoho vzít sebou, že? Jo, já mám ještě Gina sebou. Je to v pohodě. Zajímá mě, co se dozvíme ještě od Ritz, jo? To je ještě jedna věc, co mě zajímá. Tak Dignified Withdrawal. Takže co bude tohleto za quest, co tady pro nás tahle hra připravila. Arky Hunter má 3 700 000, ok. Ta malá potvora se zbláznila, je úplně mimo kontrolu. Naštěstí Ellen brzo dokončí její kouzlo. Počkej, Ellen, nebylo to ta čarodějnice, kterou jsme tak trošku jako... Možná, ok. Co? Ty jsi zlobil její kouzlo? Blázni. Proč mi říkáš blázek? Já jsem se jen snažil všechny zachránit. Mega Fireball, hele, boom, nazdar. Milion, tyjo, on docela jako drží. 1 700 000, no dobrý. Docela něco vydrží, musím uznat, že tohle nejsou jako jen tak lidé jaký plebové. Tak ještě ho takhle sekni, 200 tisíc a bum. 3 800 000, kam se zbláznil, ne? Já nestihl jsem to ani vykantrovat, což evidentně jako není zase takový problém, jak jsem si myslel. Tak dáme ti hra jeden tady super special útok. Nazdar, kámo. Super bash, tak 4 kola zaneprázdněné. Se můžeme zaměřit na tebe. Bacha, Gine! On má 5,5 milionu, to je docela tank. Já on má asi level skoro 300, docela frajírek, no. Tak, tady máš taky 3 milionky. Ještě jeden Archhunter, dáme mu fireballek. A pojď, šupni to tam, pickpocket. 2,5 milionu lukem, nádhera. Archy Spirocraft, dobrý, hele, pošleme tady do tebe speciální útok, to by mělo být celkem jako rychlej proces. Mega special tutorial, kámo. Ej, dobře, Wolfy, dobře, jsem na tebe hrdej. Tak jo, opět kombat totálně stompnutý, já jsem prostě tak přetrénovaný, že už teďko do konce hry. Držel se nám docela dobře, aspoň já jsem se snažil. Nikdy jsem si nemyslel, že bych zvládnul. Jo, dobrý, kámo, už to chápu. Kdyby jsem byl lepší, co je pupil, to je štěně? Ne, to je papy. Sakra. People to je taky něco, nevím co to je. People to je ta zornička, ne? No, možná by se mohl zachránit místo mě. Proč každému někdo musel umřít? Loď zmizela pod mýma nohama. Oba jsme spadli do temných vod a můj mistr použil všechny jeho soulsery sílu, aby mě teleportoval pryč. Spadl jsem do lesa, čekal jsem tam, nikdy se neukázal. Umřel, protože jsem byl k hovnu. Jo, seš pořád k hovnu, kámo, smíš se s tím, pro boha. Jdeme na risky hiking. Počkej, ne, nejdeme na risky hiking, jdeme si nejdřív vzít kompaniona. Jdeme si vzít, hej, Ritz, what's up, holka, potřebuji tě, ano, ok, baby. Teď přichází to nejlepší. Mě zajímá její příběh, OK? Mimochodem, pořád jsem se nedozvěděl, proč tenhle ten týpek je teďko bez života úplně. Zajímavý. A taky jsem tady ještě nenašel žádný dítě, mimochodem. Což taky dost děsivý. Anyway, světová mapa, jdeme dál. Co tady máme? Risky hiking, to už jsem říkal samozřejmě. Snoofy, OK, tak počkej, Snoofy ho potřebuju ochočit. Snoofy vypadá extrémně ne sexy, pardon, to špatný slovo, počkej. How to get a pet, to už víme. Crab barking. Zkusíme na něj EEEVQ. Pojďme to zkusit. Že Snoofy vypadá naprosto fenomenálně, chce, aby se mnou bojoval. Promiň, Wolfy, ale tak jo. Já, oni ho snad nezabijou, že jo? Yes, jsme tam, let's go boy. Vůbec mi nevadíš, nechám se od tebe klidně pokousat. Dobrý. Ježiš, on dává blesky, Snoofy, já tě chci.
Yes, máme novýho peta. Let's go. Paráda, můžeme odejít z bitvy a teďko teoreticky. Počkej, yes! Nemám vylevlit, aha, on má level 300, ty kokos, tak zuby ho dolevlíme, aby se neřeklo. Ale lidi, Snoofy vypadá naprosto úžasně. What's up? Oh ne, my jsme tím přišli voric. Já jsem s ní chtěl zjistit nějakou další část příběhu, anebo jsme ji už možná zjistili. Pojďme si vzít kát, třeba s ní něco zjistíme. The bastardi. Mě nechají. Dobře, never mind. Tak jo, konečně už uděláme ten risky hiking. Snoofy, teďko zabiješ svého klona. Já vím, že to pro tebe bude dost divný, jo. Já vím, že to není něco, co by lidi běžně zažívali. Tak never mind, já ho zabiju za tebe. Počkej, co jenom bilion? Dobrý, pro jistotu jsme tam dali 4 milionky. Takhle Snoofy, Soldier Ring. Tak ještě jednou. Boom. Teď tě ustřílím. Nic osobního, kámo. Nula. To je nepříjemný. Promiň, Snoofy. A temnej krtek. O, ne, moje nejhorší noční můra. To on fakt kástí blesky, to je úžasný. Já mám zvířatko, co kástí blesky, ježišmarja, to je tak úžasný. Pardon, já se fakt nechám vám uníst úplnýma ptákovinama. Počkej, co se stane, když mu dáme blesk? On má docela velkou rezistenci, to je taky skvělý. Ještě je omráčený, nice. Mochodem, vezmu si příště jinou zbraň, vezmu si asi zase ty díky, protože mi fakt prostě přišly jako absolutně nejlepší. Golem, o ne, ježišmarja, golem, ne. Jsou ty imunní potvory. Tak na golema bych rád použil tady náš super special. Já jsem se mu zase nestihnul uhnout. Já dammit. Mega Omnisoul, bro, tak tohle nemá šanci přežít, to mě je hrozně líp. Ok, dobře, má to šanci přežít, okej, okay, nemá. To dám dvakrát, když má Mega Omnisoul. Wow, not bad, stále jsem ho instakillnul. Ty jsi fejkovej Snoofy, já tě nechci. Faker Snoofy. Jediný můj pravý Snoofy je tady. Jo, díky za prašule, díky. To jsou drobásky, ale dobrý. Dál, jsem fakt zvědavý, kam tohle to bude směřovat. Mountain, ale takže horní spojenectví. Tak jo, pojďme se podívat na spojenectví v horách. Ježišmarja, oni mají čím dál tím víc životu. Oh my god. No, naštěstí jsem tak přetrénovaný, že dnesní epizodě už jako nejspíš trénovat nebudem muset. Fireball dávají nějak podezřele málo. Já jsem si chtěl vzít jinou zbraň, že? No, teďka sebou máme tuhle potvoru, takže to asi dělat nebudu, ale jo, příští. Bžum. Ještě vystřel a ještě jednou pro jistotu. Tak dobrý. Ahoj Snoofy, promiň, že ti tohle musím udělat, fakt mě to mrzí. No, dáme shield všem, proč ne, já si vážím našich kamarádů. Tak šňufík, hopla, hejsa, ježiš, dva další šňufíci, ne, já je nechci zabíjet. 60 tisíc, pojď, finishního Snoofy. Chceš ukázat, že jsi ten pravej Snoofy. Bum, 2,5 milionu. Tak co je, King Snoofy, tak jo, počkej, na tom se vyřádím. Super Omnisoul. Tak se na tom asi moc nevyřádím, že ten je dole, ten je bohužel finishnutej, no. Ach jo, to je nechutný. Jaký nic nedělaj, ding dong, ming ming mong, ten fireballos, a nazdar, hotovo. Hiroshima hadr, nějaký ty expíky, nějaký ty prašulky, dobrý, vůbec mě to nezajímá, chci dál zjišťovat se další čas příběhu. Omlouvám se za předtím zrujnovali náladu, už mě nebaví utíkat od Scarletových vlků. Rudých vlků, to je asi ono. Mohla bych jednoduše rozbít jejich lebky, ale já nemůžu. Počkej, tak můžeš nebo nemůžeš, fucking make up your mind. Oh, on se musel mluvit, nazdar, kámo, oh wow. Cítil jsi ten obrovský meteor? To je šílený, to může být konec nebefínu. To je tak epický. Cože? Meteor? Kde? Prosím, sem. No každopádně důvod, proč jsem šel pryč, byl, abych si vzal jiný zbraně a to si vezmu tyhle Solonium Daggers, protože se mi fakt extrémně líbí. Další věc je, že si můžeme, co si vylepšíme. Ale vylepšíme si třeba tady ten Fireball, jo, my tím celkově dáme. Plus mám nový prstínky, mimochodem lidi, nemám ještě všechny, ještě mi stále chybí jeden prstínek, ale mám tady YOLO Ring, který zvedá melee damage o 20%, což asi teďko vezmeme. Poison asi tolik nepotřebujeme. Tak tady máme, jo, kapitánův prstínek si myslím taky nepotřebujeme. Řekl bych, že lepší bude lifesteal, taky ne. První Fireball nebo Thundry je vždycky mega. Aha, já to mám celou dobu, já jsem si myslel, že mám jenom dobrý štěstí. No, že ve finále tohle bude asi můj nejlepší prstínek. Elinin. Elin byla fajn, rád na ní zazpomínám. Ofendnuté trio, mimochodem je tam nový rybníček. Very nice. Tak, Ragzu, všichni mají 17 milionů, jsem trošku zvědavý, jestli tohle to zvládneme. Tady je ten zloděj, čekali jsme na tebe, to je milý. Dej mi zpátky můj královský rubín, co po mě proboha chceš? Normálně se nepřidávám na stranu zelenokošců, ale dej mi zpátky náhrdelník mojí babičky, já jsem myslel, že jsem je zabil. Ragzul nepotřebuje poklady, Ragzul prostě potřebuje vyspat. Žádnej podělanej svítící strom. Že fakt je mi to líto, že jste si tady tě museli projít, jo. Dobře, můžeme, au, to prčic. Ok, tak jo, počkej, já nejku. Tak, counter. 190 tisíc. Tak jo, hele, pojďme super Omnisoul tady na někoho hodit, ať aspoň jednoho finishneme. Ježišmarja, kámo, ty jsi dostal extrémní bídu. Toho nevelkýho nech bejt. Unblockable, 400 tisíc, ok, asi se budeme muset healnout. Za 1,5 milionu, haha, bro, ty mi to líto, ale to jako nemáš šanci tohleto vůbec nějak jako... Nemáš to nějak, oni prostě se tak čarčují hrozně dlouho.
Dobrý, hele, to pobodáme, lidi, to pobodáme, to bude v pohodě, hele, já ho omráčím. Tak, vykantrováno, absolutně jednoduchý. Tak, ještě tady střelím na tebe párkrát, aby se neřeklo. Tak a teď se zaměříme na Ragzula. To je taky neblokovatelný, úžasný. Pojď, pobodej to, kámo. Jo, jako je to stále extrémně easy pro nás. Ty jsi dalšího týmu? Wow, jak romantický, kámo, jako hrozně romantický, 6 milionů, boom, sub, kámo. Tak, Goblin King, si myslím, že už tady nic moc nezmůže, ale hele, můžeš to zkusit, kámo. Pff, nice try, guy. Bod ho tam, tam bylo furt docela jednoduchý, ale jo, byli fakt naštvaný, byli fakt jako angry, což se mi líbí. Já mám rád, když někdo jako někomu se vaří krev kvůli mě, jo. Co je tady ty Frozen Lagoon? Pojďme se podívat, co tady můžeme chytit za rybky. Máme tady všechny objemení a tohle jsou zrovna dvě, které ještě nemám chycený. Let's go, pojďme zkusit chytit nějaké rybky, co ještě nemáme. Koukejte na ty reflexy. No, sakra, great jenom. A nic. Ideálně fakt tu catfish, pojď mi. A ne, to je zrovna. Ok, je to 50-50, nebudu si stěžovat. Zase jenom great. Nějaký zpomalený, víc kofeinu. Perfekt, no to bude ono, teď to bude ta velká ryba. A ona se vůbec nebrání, se mi nelíbí. Zase, patience. Další, come on, já už ji nechci tuhle. Kámo, tohle není vtipný. Ach, konečně něco lepšího, lidi, konečně něco lepšího, něco, co se trošku brání. Tohle typuji buď na catfish nebo na tu druhou, prosím, ať je to catfish, prosím, prosím, prosím. Yes, nice, máme druhou, teď už nám chybí chytit jenom jednu tu červenou potvoru a jsme v pohodě. Yes, máme jí. Nice, máme úplně všechny ryby. Nějaký achievement, cokoliv, prosím. Gimme. Nechceš nám žádný achievement? Come on, mám 100%. 100% akvária. Co víc po mně chcete? Jesus Christ. OK, dobře. No, máme kompletní akvárko, to je milý. Kolik máme příjem? 66 rubínů za den. Příjemný. No, ve všech případech jdeme na Loyal Pet, věrné zvířátko. OK, pojďme se podívat na věrné zvířátko. O, oh, papsy, ne. Kámo, ty to myslíš fakt jako vážně. Počkej. Tak. OK, má 3 útoky. Ty to jsem vykantroval. Come on. Ty vole, já tam nedokážu najít ten jeden bod, no to je jedno, ale jdeme ho vyomnisoulovat, tak vybodáme. Nazdar, promiň papsi, prostě ti to nebylo souzený. Já zapomínám to, že kouzla nejsou blokovatelný. Uhejbám. Tak jo, poblokujem, pickpocket ještě z toho vyčorujem prašule. Tak a nazdar. Hele, byl jsi fakt věrnej, jo, papsi, měl jsem tě rád, ale nevím, měl jsi si vybrat prostě méně temnej osud, jo. Měl jsi si vybrat něco, co by tě jako víc naplňovalo. Bibu's Cave, co tady je v téhle cavece? Tady bude schovaný. O, wow, kamo, tady je Bibu, co má 27 milionů. Ty jsi prdeloxich, že? Slyšel jsem o tobě, byl jsem v tvých botách, taky jsem byl její hračkej. Její, co? Zkoušel jsem ukončit její hry, ale nestojí mi to za to. Myslíš, že si ji dokážeš vyrovnat? Komu? Komu? Pojďme si zjistit, co tě ta stará loutka naučila. Počkej, on myslí toho jako to, co mě masteroval, jak ti ukážu, kámo, co mě naučila, s tím nemám vůbec jako sebe menší problém. Už máš půlku životu dole, bro. Oh, wow, Jesus Christ, kámo, ok. Budu potřebovat se vyhýlovat, nebo tak něco, to by bylo fakt příjemný. Oh. Já jsem uhýbal! Snoofy, je to na tobě. A tohle se nedá, že? Fucking hell, já jsem fakt zemřel. Znova, není problém, kámo. Absolutně není problém. Ej, já jsem fakt legit dostal na držku, to není možný, lidi. Okej. Okay. Pojďme to tady trošku jako rozjet. Já je tady super omnisol, tak to by mohlo jít trošku líp. How about that, huh? Tak, co uděláš, kámo? Ani se mě nedot. Jo, to je jenom trošku lepší skill. Máme nový equip. Yes, máme equip hrdiny. Boh, konečně. Máme ještě něco lepšího, já jsem nevěděl, že tady ještě něco lepšího. Equip best, máme ještě víc, máme 80% armoru. Jesus Christ, ty vole, já vypadám dobře. Yes, baby. Tak to jo. No, takže teď už jediný, co nám chybí v celé hře, je jeden prstýnek. Takže ten předpokládám, že zjistíme, nebo získáme u Loyal Puppet. Počkej, Puppet? Počkej, opravdu? Ty jsi byl celou dobu zrádce? Nemůžeš jít dál. Nenechám tě jí zranit. Počkej, koho? Jsem stále její. Kámo, prosím tě, nedělej, kámo, tady drahoty, jo. Všichni víme, že tohle už je jako over. Pojďme to tady jako vyřešit fakt jako rychle. Co bys na to řekl, kámo? Jsi prostě pleb, ty to víš, jo. Tak pojď, co na mě vytáhneš. Wow! To je jako při tréninku. To je roztomilý. Ok, pojďme tě omráčit, protože kámo fakt. No, ne, to bylo až. Já jsem se ani nepodíval, co má. Vytrénoval jsem tě tvrději, než jsem si myslel, on na mě ani nešel. Hádám, že učení předčil jeho mistra, nebo něco takového. Jsi spokojený? Jsem vyčerpaný z trénování tě, že už nedokážu ani stát na svých nohách. Všechny tyhle roky čekání na učně a všechno, co získám, je nerespektující kret.
tři tečky, jenom si prostě na minutku lehnu. Jo, lehni si, kámo, jsem fakt zvědavý, kdo mě bude teďko trénovat, fakt dobrá práce, tyjo. Oh, Masterův prsten, Omni Soul, má teďko cooldown, opět míň, počkej, tak to si, jo, asi Fireball si zrušíme a dáme si tady Omni Soul cooldown, protože to mi přijde naprosto geniální. The Primordial, to bude snad konec, lidi, to bude snad finální. Sof, kde je Sof? Nějaká panenka, to je ta, co posílá ty děti do vojdu. Oh, to seš ty. Já se jde brečím, ok? Hloupej prdeloxik, dobře. Hra byla jednoduchá, hrdina zabije čarodějnici. Já získám zpátky Wendy, což je ta panenka mimochodem. Všichni jsou šťastní, ale ty jsi všechno zrujnoval. Promiň, místo nakopáního zadku, s ní promluvíš? Ty mluvíš s lidma, halo, to dneska lidi ještě dělaj. Takhle to nemělo skončit. Nenávidím jí, nenávidím tebe. No, dobře, hele, v pohodě, holka, já s tím absolutně jako nemám problém, jo. Já tady prostě na tobě tady jako trošku vymlátím. Pojď, kámo. Pff, ona mě chtěla dát ťavku prostě. Koukejte na to, to bylo roztomilý. Counter. Nečum. Počkej, proč se mi nedal ten stun, když jsem si ho jako zaplatil? Dobrý. On resistit. A to jsi nemusela, holka. No nic, tak tě prostě ustřílíme manuálně, no, co mám dělat. Ona dává docela silný ťavky za 800 tisíc, tak to jsem teda zvědavý, co s tím budu dělat. A já už mám na všechno cooldowny, tak si dáme aspoň shield. Mám super shield, haha, nečum. Dobrá práce, Snoofy. Vykantrováno, what's up, holka. What's up, 6 milionů, jen takhle, 12 dokonce. Sorry, holka, prostě tady nemá šanci, Ona má druhou fázi. A je, tohle bude nebezpečný, bojím se, že teďko bude dávat trošku větší rány, lidi. Ok, já už budu muset teďko seriózně blokovat. Tohle nemůžu vyblokovat. Já můžu, nice. Tady máš boj, 12 milionů. Pohoda, to zvládáme. Dáš si taky štít, jo, dobře, v pohodě. Vykantrováno. 300 tisíc jenom dávám. Je potřeba zrušit ten štít, abych mohl. Lucky Dodger, co to znamená? Počkej, já potřebuji ti dát super Omni Soul, to bych úplně jako preferoval. Počkej, všechny poušny, které můžu. Aktivujte obrany. A jenom 100 tisíc, to je dobrý. Tak napijeme se jednoho poušnu, druhého, třetího, plný životy. Nazdar. Tak tohle by mělo být easy, to bych měl mít jako v kapse docela tenhle útok. Já jsem to fakt jako přetrénoval, lidi, jo. Všechny ten trénink nebyl nadarmo, jo. Díky, Papsete, díky. What's up, další counter. Jednoduchý. Game over, na poprvý. Proč mě každý nenávidí? Protože si hraješ, já si vždycky hraju sama, jo, to jsme dva. Myslel jsem, že Elin byla můj kamarád, ale ona mě jenom vodila za nos, ne, jenom mi pořád nakazovala, jak když byla moje mamka, blablabla, nekonečná síla, blablabla, zodpovědnost, blablabla, učení se, nulo, a už jsem to nestihl přečíst. Já si chci jenom hrát, takže by vzala moji Wendy panenku a schovala se jako děcko v její věži s jejíma hloupýma kamarádama, pak přišel ty, crash bang, hahaha, no to cool, jak si přijel, ale možná jsem trošku použila Hopse. Jo, já jsem si vždycky říkal, že mu úplně zmizely oči, prostě když se mnou mluvil, to bylo fakt divný. Takže Hopse celou dobu byla ona. Kámo, tak to jo. Neboj se, to nebolí, já to dělám celou dobu, teda pořád. Je to jenom malej potion, který mu dám, když ho potřebuju, aha. Pak to bylo strašně moc zábavy. Pamatuješ si, když jsem ukradla ten goblinův shooter a těch jejich král byl tak jako nasraný a potom ten roztomilej papsy utekl v dolech. Každý si myslel, že to byl démon a všichni šli po něm, to bylo šílený. A viděl si můj roztomilej stromeček osvícený, který někomu bránil ve spánku. A vím, že ty orkové ho neměli rádi, ale já jsem měla, jo. Ona si zaslouží zemřít, ona je fakt jako zlej duch. Ještě ke všemu je to tuch. A když jsme si hráli s piráty, nebyli moc šťastní, když jsem jim rozbouchla jejich lodě, ale chtěla jsem, aby sem přišli a hráli si s náma. No tak jasně. No. Chtěla jsem se prostě bavit, chtěla jsem zpátky svoji Wendy. Myslel jsem, že jsme byli kamarádi, prdeloxich. Jak ti to pro boha napadlo? Já ti vidím poprvé v životě. Proč? Já jsem zatím zabil každýho, koho jsem tady poprvé potkal. A ty si myslíš, že jsme kamarádi? Vím, co řekneš. Nebyla si moc hezká k těmhle lidem, blablabla. Já vím, ok. Je mi to líto, už to znova neudělám. Jenom jsem chtěla být tvůj kamarád. Jsme kamarádi? Já jsem mě přesně ptal, když jsem jí právě zavraždil, jak jsme mohli být kamarádi. What the fuck do you mean? Co se tím pádem stalo? Tak jsem z toho fakt jako hodně jelen, no, co se dozvíme v městě. Něco se dozvíme v hospodě. What's up, čau kámo. Dobrý den a vítejte v mém podniku. Jsem Hops, rád vás poznávám, jak vám mohu pomoci? Znám vás? Možná jsem úplně nebyl ve své kůži poslední 3 týdny. Moje paměť je trošku rozložená. Snad jsem nemlel žádný nesmysly. Doufám, že se měli hezky.
Hopsi, seš vyfetovaný. Nepij pití, který bys neměl pít. Lekonec! Ej, dobrý, nice, to byla hezká hra, ale mě baví trénovat, já jsem tohle hrál kvůli tomu tréninku. Oh, lodička, ale seš tady. Věděl jsem, že jsme byli stále kamarádi. Voenchantoval jsem tuhle loď, aby jsme si mohli hrát do nekonečna a bez zranění kohokoliv. Dám ti, počkej, Ship of Imagination, dobře. Ještě se mnou chce promluvit, Papset. Nedělej ten ksicht, jo, není to velký deal. Musel, dělal jsem, co jsem musel, ty taky. A nemyslíš si, že to bylo moje maximum. Snažil jsem se tě nezranit. To jsem si všiml, ale nic mě nezranil, kámo. Že dobrá práce, snažil jsem se fakt efektivně. Já se tady jenom vyzvednu své prašule, nevím, k čemu bych je potřeboval, ale vyzvednu si je, protože mě baví je mít. A jdeme se podívat na Ship of Imagination, Stage 1, nekonečná hra. Dobře, o co tady pro boha jde? Co je prostě tady? Tady máme mít jako čím dál tím silnější enemáky, nebo jako o co tady jde pro boha? Může mi to někdo jako vysvětlíkovat nebo tak něco? No tak hoď tam ten kritikál, děkuji pěkně. No tak jo, tak já to tady teda vymlátím a zjistíme, co se děje, ale zajímá mě, jestli to má nějaký smysl, jo, jestli... No, co jsem mohl vykantrovat, že? Bra! Krásný, milion archy Spycraft, tak jo. Těsně, kámo, těsně, skoro se ti to povedlo. Tak nezlob se za tady to pobodání, jo, já nerad. Au! Jsi nemusel. Dobře, takže tohle je fajn, že jsem to vyhrál, ale co z toho? Já sbírám spoustu prachu, spoustu expu. Keep playing. Dobře, tak jo, jdeme dál hrát, zjistíme, co nám to dá. Já tady jdu vymlátit pár těch stagí, protože tady budou prostě jako random animáci basic. To mělo být relativně easy zabít všechno. Se líbí, jak tady pořád máte prostě ty animáky na random. Tady třeba jenom tady tak papsy, který ho prostě zabijem. Jo, to je krásný. Mně se tak nedaří strašně vůbec timovat. Já to zmáčnu v ten moment, kdy oni vystřelí, ale to už je moc pozdě. No jasně. Prostě on jasně, že se tím protočí. Jsem tak trigger. Nic, kámo, končíš, teďko dostaneš takovou bídu. Pojď Omnisoul, baby. Mega Omnisoul. What's up, kámo. Ježišmarja. Mega Omnisoul je hrozně brutální věc. Dobrý, další vítězství, děkuju pěkně, děkuju, jdeme dál, keep playing. Už máme dvě šely, tak mě zajímá, co se stane, až buď zemřeme, nebo získáme pět, nevím, co se stane dřív. Mama moul, ježišmarja, tak tohle vidím poprvé. Ok, evidentně jsme ještě neobjevili všechny animáky lidi, protože mama moul jsem definitivně, aha, tak evidentně už jsem to viděl, protože mi to nic nenapsalo, ale zajímavý. Dobrý, další stage clearnuta, to bylo docela easy, ačkoliv málem mu toho zemřel můj věrný Dogo, ale v pohodě, stále zvládáme. Ok, stage 4, vidíme, kam se dostaneme. Ne, můj Snoofy, ok, já musím vzít tu šanci, že vyhýluju, yes, vyhýloval jsem mi Snoofyho, díky bohu, zachránil jsem ho, mě pěkně štval. Jau, ok. Archipyrocraft je docela nebezpečný, už začínají být docela jako drsný ty nemáci tady. Jakože je fakt dost. Ne, Snoofy! Lidi mě umře Snoofy, já s tím nemůžu vůbec nic udělat, to umře tohle kolo. Ne, Snoofyku, já bych udělal cokoliv, abych ho zachránil, ale nemůžu. Goddammit, to je těžký tohle, to je fakt těžký. Nějaký věci v životě nesou fakt těžce, na to zaplatíš stampy, na to zaplatíš, je to všechno tvoje chyba. Tak, dobrý, zaplatili všichni, pěkně jsem je tady vymlátil kritikálama, easy peasy, všech případech fakt mě jako extrémně zajímá, co stane, až získáme tu poslední. Jmenuje se to Endless Game, tak jako. Nevím, fakt nevím, fakt jsem jako zvědavý. No, každopádně Snoofy je zpátky, což je jako pozitivní věc, to mám radost. Nazdar, tak poslední, co tady máme, Dragon Hunter, to by mělo být celkem easy. Jeden Omnisoul mu tam pošleme. Dobrý, nazdar. Tak jo, máme hotovo, udělali jsme všechno, tak jsem fakt zvědavý, co to teďko dostaneme. Že jsme získali prostě všechny šely v tom. XP gain plus, jo, nám to zvětšuje násobek XP gainu, dobrý. Takže máme šanci potom ještě získat dál. Keep playing, a dobře, co, jo, já se můžu sem kdykoliv vrátit. Reálně fakt nevím, k čemu mi to je, nevím, co můžu dělat s prachama, nevím, jako... Jestli to dává nějaký smysl. Jediný, co vím, že si můžeme spolu zjít ric za 2 kila, takže jako dobrý. A asi můžeme nekonečně trénovat. Určitě jako co pro mě budu do budoucna bude mít smysl, tak je levelovat, abych doplnil tady ten talentový strom, protože chci být úplně nejnajitější. A jo, asi ještě budu trénovat a jestli zjistím, že tady nějaký další content, nebo jestli v budoucnu vyjde content pro tuhle tu hru, tak na 100% můžete čekat video, protože tahle hra je naprosto úžasná, fenomenální. Koukejte, jaký jsme si postavili krásný baráček, kde teď budeme žít, budeme dělat zajímavé věci s ric, která s náma určitě půjde. Sorry, to nebylo nutné. Každopádně jo, to byla skvělá série, fakt mě to hrozně bavilo, jsem rád, že jsme ji sfoukli takhle rychle, fakt jako mělo to úspěch, mě to hrozně bavilo a koukám, že i vás, takže jo, mám z toho radost lidi. Mějte se krásně, díky moc za podporu a zatím čaho. I
to live a better earth. I could give a fuck about the honest day.